Vážená poroto, milí diváci, mé jméno je Barbora Horáková, studuji na gymnáziu Brno-Křenová a ráda bych vám představila svoji středoškolskou odbornou činnost v oboru biologie s názvem Mechorosty na památných stromech. Jak již název napovídá, mojí prací bylo sesbírat a následně analyzovat epifyticky rostoucí mechorosty na památných stromech, tedy na stromech, které nějak vynikají svým vzrůstem, věkem, jsou spojené s historickými událostmi či bájemi a pověstmi. Cílem mé práce bylo prozkoumat druhové složení mechorostů a také prozkoumat pattern ve složení mechorostů podle různých faktorů, kterými byly například druh studovaného forofytu nebo antropogenní zátěž. Moje práce začala terénní etapou. V období od července do září jsem navštívila celkem 20 památných stromů, které jsem si předem vyhledala v databázi památných stromů. Body na mapce značí mnou zkoumané stromy. Stromy se nacházely v různých částech České republiky, s tím, že nejvíce se jich nacházelo na území Národního parku Šumava, následně v Jihomoravském kraji, v okresech Brno-Venkov a Břeclav. Jeden zkoumaný strom se nacházel v kraji Vysočina. Z památných stromů jsem sesbírala vzorky mechorostů, které jsem v následující laboratorní etapě určila a nakonec jsem v analytické etapě zhodnotila výsledky a rozdělila je do kategorií. Začnu přehledem nalezených druhů. Na 20 zkoumaných forofytech jsem nalezla celkem 19 různých druhů mechorostů. Jeden druh se nacházel ve skupině játrovek a zbytek, tedy 18 druhů, se nacházelo ve skupině mechy. Z těchto 19, 8 druhů roste převážně epifyticky a 11 druhů se často vyskytuje i na jiných substrátech. Všechny nalezené druhy se nacházely v kategorii LC, tedy neohrožené. Nejčastěji nalezenými druhy byly Hypnum cupressiforme a Amblistegium serpens. Výsledky podle druhu forofytu. Mých 20 zkoumaných forofytů se skládalo z 9 různých druhů stromů. 8 druhů bylo listnatých, ale nacházel se mezi nimi i jeden jehličnatý druh. Nejvíce různých druhů mechorostů, konkrétně 11, jsem nalezla na javoru klenu. Dále následovaly lípa srčitá a lípa velkolistá a jason stepilý. Na těchto stromech jsem našla celkem 7 různých druhů. Nejméně rozlišných epifytů jsem nalezla na buku lesním červenolistém a na mém jediném jehličnatém zástupci modřínu opadavém, kde se nacházely jen 3 různé druhy. Na většině forofytech se vyskytovaly druhy Hypnum cupressiforme a Amblistegium serpens. Druhy Keratodon purpurem a moje jediná nalezená játrovka Metzgeria furcata se vyskytovaly pouze na jasenu stepilém. Druhy Bryum moravicum, Dicranum montanum a Plagiomnium cuspidatum se nacházely pouze na buku lesním. Javor klen je jediným forofytem, na kterém se nacházely druhy Brachytecium populeum a Platygyrium repens. Modřín opadavý byl zase jediným, na kterém rostl druh Dicranum scoparium. Tloušťka kmene neměla podle mých výsledků výrazný vliv na druhové složení mechorostů a ani na pokryvnost forofytu. Na mapce vpravo můžete vidět rozdělení České republiky na 4 výškové oblasti. Nejvíce druhů se nacházelo v oblasti horské, zatímco nejméně v oblasti pahorkatinné. Kromě druhové diverzity jsem zde zkoumala také průměrnou pokryvnost kmene a mé výsledky ukazují, že nejvyšší průměrnou pokryvnost, celkem 26%, měly stromy v horské oblasti.
Podle antropogenní zátěže jsem stromy rozdělila do 3 stupňů. V prvním, tedy v nejnižším stupni zátěže, jsou stromy, které se nacházely v lese či ve větší vzdálenosti od lidských sídel nebo frekventované silnice. Ve druhém jsou forofyty, nacházející se již blíže měst, či stojící například u nějaké méně používané silnice. Stromy, které jsem vložila do 3. stupně, se nacházely například na náměstí nebo v blízkosti větší silnice. Nejvíce stromů se nacházelo v 2. stupni, tedy ve středně zatížených oblastech, a v oblastech s nízkou a střední zátěží jsem objevila stejné množství mechorostů. Zatímco v oblasti s nejvyšší zátěží jich bylo nejméně. Několik druhů se nacházelo ve všech 3 stupních. Závěrem je, že moje práce dává první vhled k pochopení diverzity mechorostů na památných stromech v České republice. Dále ukazuje, že mechorosty jsou biodiverzitně bohaté a citlivé na různé ekologické faktory. A kam se může moje práce dále posouvat? Rozhodně by bylo vhodné prozkoumat další faktory, které mohou mít vliv na druhové složení mechorostu, například solitérnost stromů, blízkost větších lesních celků, stáří stromů nebo mikroklima. Pozitivním přínosem by jistě bylo také výrazné rozšíření datatestu, tak, aby počty stromů pro jednotlivé dřeviny byly vyrovnané a zvýšit počet druhů jehličnanů, případně doplnit další listnaté dřeviny či vyrovnat počty stromů v jednotlivých zkoumaných kategoriích. Dále by bylo vhodné rozšířit zkoumané území na další lokality. Nakonec bych chtěla ještě poděkovat vedoucí mé středoškolské odborné činnosti doktorce Evě Mikuláškové, která mě při celé práci velmi podporovala a poskytla mi spoustu užitečných rad a nových zkušeností. A také bych chtěla poděkovat mojí škole, tedy Gymnáziu Brno Křenová, že jsem se o této činnosti vůbec dozvěděla a mohla se jí zúčastnit. Děkuji za pozornost.